vy dva se vezmete. To se nikdy nestane za zoo. Ani za nic. Nala je kamarádka. A navíc bojí se nosorožců. Jo, a on zase nejí impaly. Jednou jsem ochutnal. My se nikdy nevezmeme za zoo. Monarcha nedbající tradice? Obávám se, že s přístupem takovým nebudeš králem dobrým, leč mizerným. Nikdo mi nebude přikazovat, kam mám jít, co mám dělat, ani koho si mám vzít. O životě si rozhodnu sám. Simbo, věz, že osudu svému neutečeš. Tak sleduj. Já toužím být ten mocný král a postrach nepřátel. Ale netuším, jak vládl bys a krátkou hřívu měl. Já budu mít tu nejdelší, ta bude vlád a hřát. A cvičím pohled z výšky kva, už se učím řvát. Ten fórek se mi k smíchu málo zdá. O, já toužím být brzy král. Ty budeš ještě dlouho vlád, ho půzek, víš? Já uslyším, běž tam. Ty říkám, že... Buď hodně a okej. Tím zas myslím, že... Neuslyším, nech to. Nebo jsem se koukej. Ne, jsem se koukej. Neuslyším, kam jít mám. Tak to je konec, vaj. Udělám, co toužím sám. Už přišel čas, kdy ty a já si řeknem, co a jak. Proč by králi měl do věcí mluvit malý pták? Když tohle slavné království mě hodlá odmítnout, vzdám se služby a princ Afriky chci na svých dílech plout. To dítě se nám vymklo, co s ním dál, Simbo? O, já toužím být brzy král. Simbo? Nevidím tě, musím tě na očích neustále. Já ho ztratil, to je malé. Já vím, oč se snažíš. Kam zase běžíš, Simbo? Braň se! Přede mnou se neschováš, Simbo. Dávat na tě pozor je má povinnost. Tak poslední už toho bylo dost. Velmi se omlouvám, leč neviděli jste malé lvíče tady nebo tam, malé asi tak, milé však. Jenom každý hleď tam, jenom každý hleď sem.